Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 29. ledna a od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám akciové indexy rostly, jak vidíte, tak Amerika částečně, ve většině případů i Evropa, nakonec tu sánci zakončili v zelených číslech, Nasdaq 0,5% v plusu, S&P a Dow Jones zhruba nějaké to procento a v Evropě některé indexy klesaly, jako třeba britský index, a většina z nich rostla. DAX přidal 0,3% a španělský IBEX nějaké procento. S tím, že včera opět prostě tím největším tématem byla situace kolem těch silně spekulativních akcí v čele s GameStopem. Ten včera se docela výrazně propadl. Kolik nakonec byla ta celková ztráta? Jakých 40-60%? 44%. K čemuž teda přispělo to drama ohledně skutečnosti, že Robinhoodi, IBčka a někteří další brokři dali GameStop, AMC a podobné vysoce volatilní akcie do režimu close only a omezili v podstatě obchodování na těchto titulech, a aby snížili riziko spojené s hromaděním těchto pozic a případných vysokých ztrát, které mohou řadu investorů při extrémně náhlých pohybech teoreticky dostat do záporného balance, což ve finále samozřejmě by odnesli broukři samotní. Ti si tak kryjí především vlastní záda, i když to částečně maskují za snahu chránit investory. Což ale spousta lidí nepochopila a nechápe. Lidi se samozřejmě proti brokerům začali bouřit, především na Wall Street Bets, na Twitteru, všude možně, protože to v nich budí podezření, že se brokeri snaží zachránit hedžové fondy, které tyhle populární akcie shortovaly, což ale není pravda. Představte si, že jste broker a že musíte že potřebujete klírovat ty obří transakce, které na těch akcích probíhají. Vemte si, že každá akcie, každá ta opce, kterou přes vás někdo zobchoduje, tak má na jedné straně kupce, ale na druhé straně má taky někoho, kdo ji prodává. A pokud akcie roste o stovky procent za pár dnů, tak to znamená, že na jedné straně můžou být obří zisky a na druhé straně můžou být poměrně vysoké ztráty. No a co by se tak stalo, kdyby z nějakého důvodu ta akcie třeba, která už teď je extrémně volatilní, tak na druhý den třeba gapla o dalších 100 nebo 200%. No bude to znamenat to, že někteří lidi můžou jít do negativního balance, a přestože to je ztráta jejich, tak formálně, tak v té době, kdy se ta ztráta proběhne, tak je to ztráta především těch brokerů. A spoustu brokerů tohle může ohrožovat. Víš například ty zprávy, které přichází teď, podle kterých Robinhoodi, to jsem to viděl, Robinhoodi údajně museli aktivovat své kreditní linky u některých bank, JP Morgan a Goldman Sachs, takže je otázka, kteří brokři jsou dobře kapitálově chráněni, kteří ne, a to je rozhodně správné, že brokři prostě zvyšují marginy, klidně pozastavují obchodování na některých těchto titulech, protože by to mohlo ohrožovat je samotné a tím pádem i tu integritu trhu jako takového, takže to rozhodnutí bylo správné. Je to úplně běžné, že se tady tohleto dělá při takto extrémních pohybech. Přesto prostě lidi se proti tomu začali bouřit. A co je ještě zajímavější, je to, že včera se do toho všeho zamotali ještě američtí politici, kteří samozřejmě taky vůbec nerozumí tomu, proč se to děje. A mají pocit, že se tady manipuluje s trhem. No a začali se najednou zastávat traderů na Wall Street Bets, takže například i ti největší socialisti mezi demokraty, jako je třeba Alexandria Ocasio-Cortezová, se teď na Twitteru zastává spekulantů, a hardcore texaský republikán Ted Cruz její tweet retweetuje a s tím, že s ní plně souhlasí. Takže opravdu teda musím říct, že rok 2021 zatím vypadá docela zajímavě. Tohle bylo včera jednoznačně téma číslo jedna. Já jsem teďka někde ještě viděl na Twitteru, že Robinhoodi by, že oznámili, že by měli trošku polevit ty přísná pravidla, která včera zavedla, takže mám pocit, že zase v aftermarkets
tam opět rostly ty akce GameStop a tak dále. No, tahle sága zatím pokračuje, uvidíme, jaký bude její další vývoj, ale ta spekulativní mánie na některých aktivech zdá se ještě nekončí. Musím říct, že bylo docela zajímavé sledovat také to, co se dělo včera a v podstatě, co se děje ještě dnes ráno na Dogecoinu. Jestli to někdo z vás znáte, to je kryptoměna, která v roce 2013 v podstatě vznikla jako vtip a ta kryptoměna sama o sobě je doslova vtip. A ta roste už o nějakých 757% za den. Takže opravdu lidi z Wall Street Bets se přesouvají, přelévají ten svůj kapitál a teď to dorazilo do Dogecoinu, což je prostě mím. Ta kryptoměna je mím a momentálně je to díky tomu růstu aktuálnímu 17. největší kryptoměna na světě s tržní valuací, prosím vás, 3 miliardy dolarů. Takže proč ne? Dogecoin nám prudce roste. Uvidíme, na které další aktiva se tady ten spekulativní YOLO zájem investorů zase bude přesouvat. Do toho, prosím vás, se ke spekulacím včera přimotalo ještě stříbro. Když se podíváme na cenu stříbra, tak to včera vylétlo bez nějakých konkrétních důvodů z 24 zhruba 80 až na 26,70, teď jsme na 26,20, kdy se na VSB zase objevily příspěvky, které prohlašovaly, že je stříbro nejvíce zmanipulovaný trh na světě a že by mělo stát 1 000 dolarů. Tyhle zprávy teď hold budou, zdá se, na nějakou dobu nový normál a tohle je věc, kterou teď asi tady ještě nějakou dobu budeme řešit. Takže připravte se na bizarní obchodování, možná ještě v několika nadcházejících seancích. Jinak z dalších zpráv. Americká ekonomika rostla podle předběžných dat ve čtvrtém kvartále anualizovaně o 4%. Ten růst byl o 0,2 nižší, než s čím počítal konsenzus. Spojené státy včera zaznamenaly první případ nové, tentokrát té jihoafrické mutace COVIDu. Už je tam. Jak se mluví o tom, že by ta mutace mohla být trošku odolnější vůči některým léčivům, ne vůči vakcíně, ale vůči některým léčivům, které jsou na ní nebo na její průběh používány. Ale zatím tomu ještě není dostatek dat. Včera reportovali výsledky American a Southwest Airlines, aerolinky, které vykázaly rekordní ztráty. Když se podíváme na ta čísla, tak Southwest včera reportovali tu ztrátu o nějak 3 miliardy, jestli se nepletu. To máme za ten celý rok 3,5 miliardy. A American Airlines vykázali ztrátu. Ne, to není Amerika. Je tam ten ticker. Jo, to je AAL. Vykázali ztrátu za ten rok 7,5 miliardy. S tím, že Southwest oznámili, že jejich cash burn klesl na 15 milionů dolarů a American mají cash burn nějak na 15 milionů dolarů za den teda, a American mají nějaký 30 milionů dolarů za den, což je necelá miliarda za měsíc. A akcie aerolinek reagovaly růstem na ty včerejší výsledky. Dokonce American rostla v jednu chvíli a snad to bylo nějakých 40% možná. To byla taky jedna z těch akcí, na kterou se vrhli lidi z Wall Street Bets, respektive to asi nejsou jenom oni, to je prostě jako retail jako takový. Ano, ne, tak nějakých 30% rostla v jednu chvíli po těch výsledcích. Takže taky docela zajímavé věci. Dále pak ve všem tom, co sem děje, trošku zapadla zpráva o tom, že Joe Biden
vlastně pozastavil udělování nových licencí na těžbu ropy na pozemcích vlastněných federální vládou, což je docela zajímavá informace. Ono už to proběhlo ve středu, já jsem to ale včera zapomněl zmínit. A ty pozemky, které jsou vlastněny federální vládou, přitom generují zhruba čtvrtinu americké produkce ropy. Takže tohle bude docela zajímavé sledovat, jaký to bude mít dopad do budoucna na americkou produkci. Ta se na těchto pozemcích nezastaví, ale pravděpodobně bude postupně klesat. Ten profil těžby produkce ropy je docela jednoduchý. Prostě první rok většinou od toho nového, když se udělá nový vrt, tak ten první rok to produkce klesá nějaký 25% a pak klesá nějak, řekněme, algoritmicky. Tak to bude docela zajímavé, jaký dopad bude tady tohle na tom americkou produkci. Je to takový, řekl bych, hezký dáreček Joe Biden na OPECu především, který víceméně jen způsobí to, že ropa se bude těžit jinde. A ta její cena bude pravděpodobně trochu vyšší. Takže nevím, jestli to něco řeší, ale prostě takové je jeho to rozhodnutí a takhle se bojuje s globálním oteplováním. No a potom ještě automobilka General Motors oznámila včera, že chce do roku 2035 skoncovat se spalovacími motory. Takže to jsou tak informace, které jsem si tady poznamenal k tomu včerejšku, které mě zaujaly asi nejvíce. Uvidíme, co bude přicházet během té dnešní sánce. Když se podíváme na situaci na těch finančních trzích, respektive na Forexu, Forex pokračuje v takovém docela líném obchodování. Vidíme, že včera dolar trošku zase ztrácel, likvidoval ty své zisky, které vlastně nabral předevčírem, takže na libře nějakých 37, na euro dolaru nějakých 21, takže žádná velká změna. Na páru s jenem dolar pokračuje v tom svém růstu, no a na těch rizikovějších měnách tam ty své dřívější zisky částečně korigoval. Zlato společně s tím stříbrem taky bylo trošku volatilní, když se vrátilo zpátky na rozdíl od stříbra, takže 18,49, no a v případě teda ropy tady žádné velké změny zatím se neudály. Tohle je DAX S&P 500. Po tom včerejším růstu vidíte, že dnes ráno nám zase začínají americké akcie klesat. Momentálně. V podstatě ty indexy jsou zpátky tam, kde byly během té předvčerejší seance, kde zakončili. Takže ta páteční seance zatím lehce negativní. Bitcoin 32 600, Ether nějakých 1293. A ještě se teda mrkněme na ty futures, které kolik teda ztrácejí během toho dneška. Vypadá to, že Amerika nějaké procento, 1,2%, a Evropa taky zhruba 1,2% v minusu. Takže ta páteční seance zatím zdá se býti lehce nervózní a uvidíme, jestli to bude ještě pokračovat. Makrokalendář dnes vypadá následovně. Je tam docela dost takových, řekněme, sekundárních výsledků, které nejsou úplně vyloženě market movery. Máme tam HDP z Německa, španělské CPI, máme tam data z peněžního trhu, peněžní statistiky Evropské centrální banky, kanadské HDP, osobní příjmy výdaje, chicagský PMI, rozjednané prodej domů a tak dále. Je tam těch dat více, ale není to něco úplně, co by mělo s tím trhem dramaticky pohnout. A samozřejmě pokračuje nám také výsledková sezóna, takže kdo bude dnes reportovat? A co tady máme? Chevron bude reportovat výsledky. A máme tam Honeywell, máme tam Eli Lilly a Charter bude taky reportovat Caterpillar. Takže tohle jsou ty firmy, které budou asi z těch nejzajímavějších Colgate, Palmolive ještě. No, Philips 66. Tak jo. Dobrá, tedy. Myslím, že jsem asi řekl všechno, co jsem chtěl, takže se teď pojďme podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak společnosti s největším short interestem se dají
pozrieť na Finviz.com. Skrýn rozkliknout všechny filtry a najíst float short většiny 20. Super, děkuji za informaci, to jsem nevěděl. Takže tady to máte. Jenom bych chtěl trošičku varovat před tou spekulací na ten, no, i když na ten short squeeze, ono to je velmi, věc, která se stává velmi zřídka. Jo? I když teď je pravda, že v dnešní době jsou ty společnosti asi velmi vyhledávané, takže asi je fajn vidět, která je třeba vaším kandidátem na nějaký další růst. Moneta má prý nového většího akcionáře Goldman Sachs, se drží přes 10%. Je to pro PPF dobrý hlídací pes? Úplně bych neřekl. Myslím si, že ta akcie, respektive pokud bude chtít PPFK monetu ovládnout a pokud se dohodnou na tom, že udělají tu akvizici s Airbanka a koupí tě 29%, tak mají většinu a pak si s tou bankou víceméně může udělat, co chtějí. Víceméně, samozřejmě, jo, ne úplně takhle otevřeně, ale myslím si, že pokud budou mít většinu, tak prostě je to jejich. Dobré ráno, co si myslíte o akci, o aktuální ceně Waste Managementu a jeho postupného propadu ceny za poslední 2 měsíce? Přikupoval byste v aktuální situaci? Tak na Waste Management jsme se tady už nějakou dobu nedívali. Ono se to propadlo, myslím, nějakých $110, jestli se nepletu. Ježišmarja, se nepletu, ten tyka. To je VM, tyka. Jo. Myslím, že nějakých 110. Už 112. Z kolika? Z nějakých 120, ne? 122 to dokonce bylo. A mně to nepřijde jako nějaký výrazný propad, je to hold v nějakém tom pásmu, ve kterém se to drží zhruba od toho března, a od toho srpna. A za mě ta valuace je lehce zvýšená. Není to nic úplně, ale no tak, není to nic úplně šíleného, myslím, že to zapadá do toho normálu, ve kterém se dnes pohybuje většina akcí. Ta společnost je kvalitní, má úžasný mout, všechno tam funguje, generuje pěknou hotovost, pěkný cash. Prodává se za nějaký, řekněme, 23 násobek free cash flow, o něco více násobek net income, roste single digits. Mně to přijde, že ta valuace je v pořádku. Určitě to není levné, určitě to není nějak extra drahé, vzhledem tomu, v jaké fázi se momentálně na tom trhu nacházíme, ale rozhodně, kdybych měl přikupovat já, tak bych si počkal na nějaký výraznější propad. Na druhou stranu, já už tam pozici mám, takže pokud potřebujete, máte tu potřebu nutně budovat teď portfolio, tak asi nějakou menší pozici s tím, že eventuálně přikoupíte, pokud bude nějaká korekce. Myslím, že byste nějaký úplně smrtelný hřích tím neudělal asi, no, ale ta cena prostě je taková, jaká je. Slušelo by tomu samozřejmě něco trošičku pod tou stovkou, třeba tam by to mohlo být co už atraktivní, jo. Ale není to nic úplně strašného zatím, no. Ta firma jinak šlape krásně. Tak beru svůj příspěvek zpět. Jo, Petře, to mám pocit, že to je nějaký k tomu CoreCivic, jasný, to jsme řešili včera. Zdravím, chtěl bych se zeptat, co si myslíte o společnosti NIO. NIO. O NIO si myslím, že je to pěkně drahá automobilka, která se veze na populární vlně elektromobility. No, co víc tomu říct? Prakticky všechno v tomhle segmentu považuji za drahé, což nutně neznamená, že to nemusí být za pár týdnů na tomhletom trhu ještě dražší, ale mě osobně tohle nějak moc nebere. Já se snažím vyhýbat akcím, které nakupují všichni. Protože je tam prostě malý margin of safety. Logicky. Aleš, ahoj Jardo, můžeš prosím říct si svůj názor na firmu Palantir Technologies? Nebudu se zbytečně rozepisovat, určitě tuhle firmu znáš. Předem ti děkuji a mějte se všichni. Palantir jsme tady už, myslím, i dokonce probírali. Zkuste se již tak podívat na hashtag X Palantir. Schválně.
jestli ta cena je pořád tak šíleně vysoko, jak to bylo 62 miliard, tady ta valuace. Já si myslím, že ta firma je velmi zajímavá, že ten její business model je velmi zajímavý, že produkt je velmi zajímavý, obzvlášť teďka po tom hacku, který se udál na ty americké instituce. Samozřejmě spousta firm si uvědomuje, že potřebuje chránit svá data, s nějakým způsobem řešit bezpečnost. Problém je v tom, že ta cena je samozřejmě extrémně vysoká. Je to prostě, že jo, ta firma zatím negeneruje nějaké velké tržby, zisky nic moc. Tam si víte, že až někdy v roce 2021 by měla mít tržby 1,4 miliardy a zisk nějakých 220 milionů. Minimálně to teď očekává, to teď očekává trh s tím, že valuace už je na 62 miliardách. Takže to je skutečně velmi vysoká valuace vzhledem k tomu, na jakých tržbách se momentálně pohybujeme. Jo, jestli někdy do budoucna ta valuace bude ospravedlnitelná, možná ano, možná ne, ale já nemám úplně zájem do takhle jako silně spekulativních akcí vstupovat, přestože to může být skvělé firmy a Palantir klidně může být výtečná firma. Jo, přece jenom mají zajímavé zákazníky, jak už mezi těmi vládními agenturami, tak mezi velkými, řekněme, západními firmami, protože oni s Čínou a s tím východními zeměmi nespolupracují. To je hodně jako proamerická společnost. Ale prostě ta cena, jako, to je moc. Alespoň tedy pro mě. Tak, můžeme se podívat na BYD. Společnost vyrábí automobily, autobusy, elektrické bicykle, vysokozdvižné vozíky, nabíjitelné baterie a nákladní vozidla. A jako z malé elektroautomobilek má, jako z mála, asi to myslíte, elektroautomobilek má zisky dividendu. Jo, BYD, já jsem už to tady říkal dříve, je to automobilka, která je velmi oblíbená Charlie Mungerem, Berkshire v ní má pozici, což ve mně, oni tam byli, oni se znají s tím jejich šéfem, což ve mně budí trošičku, řekněme, větší důvěru než všechny ty další malé čínské automobilky. BYD opravdu mají produkt, vyrábějí prokazatelně, prostě mají tržby, mají zisky a rostou hezky. Takže když už bych musel, a já jsem o nich uvažoval dřív, ještě před tím obrovským růstem, někdy za 10, někdy za 10 dolarů, když už bych musel, tak z těch čínských automobilek tohle by byla ta, kterou bych si vybral, ale taky ta cena, jo, cena začíná být trochu, řekněme, vysoká. Jo. Když se budeme bavit o té valuaci momentální, tak je pravda, že vydělávají, což je super. Ale prodávají se za 645 děleno kolika, děleno 5, za 129 násobek svých zisků za rok 2021 odhadovaný. Takže samozřejmě vezou se na té vlně, na tom elektrohypu, který momentálně na těch trzích panuje a cena je prostě vysoká, no. Tak pokud se vám chce platit a věříte tomu, že je oprávněná, tak směle do toho, já úplně nemám úplně zájem. Někdo se tu ptal na to, kde najít přehledně akcie s největším short interestem. Jo, jasně. Takže tady máte ještě přímo ten odkaz na Finviz. Tomáš, dobrý den, já jsem byl jeden z těch přeskočených. Chtěl bych se zeptat ještě na monetu. 8.2. má začít výkup akcí za 80 korun, ale cena se pohybuje okolo 70 do 83. Neměla by cena stoupat k 80? Je ten odkup akcí ze strany PPF závazný, nebo to ještě mohou odvolat? Mimochodem těch 80 se mi zdá extrémně nevýhodné pro dlouhodobé držitele. Děkuji za odpověď. Já si úplně nejsem jistý tím, jestli je závazný, jestli není podmíněný tou akvizicí Airbanky. Abych řekl pravdu, nevím, ale tipnul bych si, že ne. Navíc ještě, jestli se nepletu, tak ono to musí schválit taky Česká národní banka. Takže zjevně ten trh
tak je oceněný, tak signalizuje, že to není úplně ještě všechno jisté. Takže jo, ale přiznám se, nejsem si úplně jistý, jaký je ten postup v případě, že třeba Moneta odmítne tu akvizici Airbanky, jestli s tím spojená je ten nákup těch akcí, nevím, nevím. Zase až tak jsem to nestudoval. Je to dobrá otázka, uvidíme, až se. Mám pocit, že dneska by se k tomu měla Moneta nějakým způsobem vyjádřit. Jestli se nepletu, tak to 29. chtěli podat nějaké vyjádření, tak asi možná až zase potom, až se uzavře trh. Uvidíme. Jo, tady dotaz Tomko Civic. Juraj, dobrý den, pan Brichta. Ve čtvrtek jste vzpomínal váš nákup akcí Core Civic, takže v oblasti REIT se soukromí. Pro soukromé věznice jste doma, no tak to úplně nevím, ale tak jako občas se tomu věnuju. Rád by mě zaujímalo, či jste porovnali tuto společnost i se společností Geo Group. Jedná se o velmi podobný REIT, ale je asi o 10x větší, přičemž Core Civic v současnosti neplatí dividendy, Geo platí skoro 14% ročně. I jejich současná cena je podobná. Považujete CXV za lepší než Gio? Juraj, já nevím, kde jste vzal tu informaci, že jsou 10x větší. To teda určitě nejsou. Když se podívám na ty dvě, tak Gio má market cap nějakou miliardu, tržby 2,3 miliardy a zisk řekněme nějakých 130 milionů a CXV má market cap nějakých 800 milionů, jo, tržby jsou víceméně podobné, zisk taky, takže to jsou velice podobné společnosti. A já jsem se díval i na ně, každopádně dlouhodobě sleduju především CXV. Já prostě občas to tak mám, že když mě zaujme nějaká společnost, tak já si ji samozřejmě srovnám s konkurencí, ale vzhledem tomu, že mám omezený čas, tak nedokážu přečíst celý annual report i všech těch konkurenčních společností a vyberu si, pokud se mi ta jedna v tom daném segmentu líbí, tak se jí prostě věnuji, přečtu si o ní maximum, co můžu, poslechnu si ty earnings cally a v momentě, kdy už ji znám lépe, tak se spíše zaměřuji na ně, jo. Ale upřímně, podle mého názoru, tam je jeden rozdíl, jo, mezi nimi, docela podstatný, a to je ten, že Core Civic už není REIT. Core Civic od začátku tohoto roku je korporace, oni to oznámili minulý rok, kdy řekli, že z REITu přechází na normální korporaci, což byl jeden z těch důvodů, který vedl k tomu jako většímu výprodeji než na Gio, protože oni díky tomu, že nejsou REIT, tak mohli snížit dividendu, respektive přestat vyplácet dividendu. A ten důvod té konverze z REITu do C Corp byl ten, že tyhle ty společnosti mají momentálně problém se získáním finančních prostředků, protože spousta bank je přestala fundovat kvůli tomu, že prostě jsou v nemorálním biznise a tak dále. A to jim prodražilo jejich financování. Oni samozřejmě jsou schopni nadále se financovat z nějakých, řekněme, jiných kanálů, ale už je to s vyšším úrokem. No a prostě si Core Civic si řekli, že nechtějí vyplácet ty dividendy a že chtějí ty peníze použít tomu, aby snížili svůj dluh. Což mi přijde jako naprosto logické. A docela se spekuluje o tom, že by Gio mohlo udělat to samé, protože v momentě, kdy jste REIT, tak hold prostě musíte všechny peníze, které vyděláte, nebo téměř všechny peníze, které vyděláte, vyplácet na dividendách a nemáte moc z čeho splácet ten dluh. A spekuluje se o tom, že by třeba eventuálně i Gio něco takového mohlo udělat, tu konverzi na ten C Corp, zatím se to neděje. Jo, ale to je ten hlavní důvod, ten hlavní rozdíl mezi nima. A což mně se docela líbí, že to už je všechno započtené v ceně Core Civic, zatímco u toho Gio přece jenom ještě to započteno není, takže to eventuálně může představovat určité riziko. Jinak ten biznis je plus minus úplně stejný a já si myslím, že ty společnosti se plus minus také víceméně budou vyvíjet stejně. No, tam, když se na ně podíváte, oni jsou na tom velmi podobně, co se týče dluhu, tržeb, zisku, všeho, a i těch valuací. Takže samozřejmě některá může růst třeba o 10%, 20% víc, ale ve finále to, co mě zajímá, je ten trend v tom segmentu a to, jestli se do budoucna změní ten názor toho trhu na to, v jaké kondici ty společnosti se nacházejí.
A pokud se změní a ukáže se, že ty společnosti jsou schopny fungovat relativně dobře i pod Bidenovou administrativou, tak ať už je to skoro Civic nebo Gio, tak obě ty společnosti porostou pravděpodobně. No. Takže díval jsem se na ně, vím o nich, nemám to nějak rozložené, ale myslím si, že ta korelace bude velmi podobná. Tak, Helena, dobrý den, prosím o radu, kde koupit akcie Clubhouse Media Group. Prodává se to jako OTC. U žádného brokera jsem ji nenašla. Nedokážete poradit? Pro vysvětlení, jedná se o aplikaci Clubhouse, nově na trhu od roku 2020, představené v Silicon Valley, app používá hodně influencerů a tak dále. Předpokládá se velký růst popularity této aplikace. Fuh, Heleno, já bohužel vůbec nevím. Já nejsem úplně influencery, takže neprojím. Možná někdo, když tak zkuste napsat Heleně tady, jestli víte. Zdravím, Jardo, jen doplňuji seznam ke včerejším výčtu perfektních zpráv na těch akcích. Kromě neskutečných bullish pohybů na akci GameStop se také přidal bullish signál na akci Sorrento Therapeutics, vydali skvělou zprávu v případné léčbě covidu. Myslím, že tato firma může ještě předvést solidní výkon. Na Seeking Alpha vyšla analýza k $30 za akci. OK, díky za info. Já moc ty farmy nesleduju, abych se přiznal. Dobrý den, pokud někdo shortuje akcie, aby pak následně short pozici uzavřel, musí zpět koupit. Ale od koho? Jestliže mi broker půjčí akci, musí ji přeci vlastnit. Takže ji někde koupil i on. A pokud ji broker koupil, aby ji mohl někomu půjčit na short, je vlastně ta akcie koupená a započítána v ceně jako long, nebo se pletu? Fá, já vám úplně nerozumím, ale Martine, probíhá to tak, že pokud někdo chce shortovat akci, tak broker si ji půjčí od někoho, kdo ji má v portfoliu jako buy. Půjčí se ji od toho jednoho ze svých klientů, prodají nebo dají tomu shortaři, ten ji prodá. No a potom ten shortař, až prostě chce, tak ji zase nakoupí a ten broker ji převede zpátky do toho portfolia toho klienta, který ji tam v podstatě má vedený stále, jo, a který není vystaven žádnému riziku. Jo, jen tak si je, prostě se převádí, ale ten, od koho si půjčuje, tak pořád jako by vlastnil. No, takže vždycky si to půjčíte, pak to vrátíte tomu, kdo už to. Půjčíte si od toho, kdo ji má, pak ji vrátíte tomu, kdo ji má. Ten, kdo ji má, se nevystavuje žádnému riziku, veškeré riziko nesete vy jako šeltař. Hezké ráno, můžeme vás poprosit o podívání se na společnost Baidu, čínská lacnější kopie Google. Má poměrně zajímavé price targety na dlouhodobé držení, ale vzhledem na to, že je Čína, nevím, děkuju. Dejte si do vyhledávače hashtag X Bidu, měl byste ji najít. Tak ne. Tak se na ně podívám. Já mám pocit, že jsem vyčíval, ale. Tak dobře, ale pojďme se teda podívat jenom v rychlosti. Market cap nějakých 83 miliard, net income nějaký 2,6, cash flow 3,6, s tím, že oni zhruba ty 3-4 miliardy cash flow dělají v posledních letech, což by odpovídalo nějakému plus minus nějakému 20, něco málo přes 20 násobek price free cash flow, něco více bude ten price earnings a žádný dluh. 10 miliard net cash na knihách, což je fajn. Růst nějakých, řekněme, 10-20% tržeb. Je to na první pohled relativně levné, což, řekněme, je způsobeno tím čínským faktorem asi. Jo. Asi, jo.
tím čínským faktorem rozumíte tomu, že prostě trh se obává toho, že buď to ty Číně, které společnosti přímo podvádějí, což se nebude případ Baidu, ale můžou třeba lehce přifukovat nějaké ty svá čísla, těžko říct. A se nepouštím už do více dobrodružství na tom čínském akciovém trhu. Takhle na první pohled to vypadá atraktivně, ta valuace. No, to je pravda. Přestože to teďka výrazně vyrostla ta akcie, tak pořád prostě 20 násobek free cash flow při tom růstu není úplně k zahození. Ten biznis, co dělají, to víme. Je to prostě search engine, mají možná ještě nějaké další aktivity, že by online marketing services nějaký 71%, other services nějaký 28%, nevím, co je tam zahrnuto všechno. Mají tady tohleto to IQIYI, to mám pocit, že je nějaká streamovací služba. Co jako YouTube čínský, nejsem si úplně jistý. No, víc vám tomu neřeknu. No. Ta cena nevypadá úplně marně, ale prostě je to Čína, no, tak musíte jít do rizika. Dobrá, ode mě asi všechno teda k tomu dnešku, takže děkuji za vaše otázky. Samozřejmě pište dál, uvidíme, co se bude dít dnes na tom trhu. Zatím to vypadá na slušnou divočinu, že i ta páteční sankce může být docela zajímavá. Dnes tam máme ty expirace opcí, tak třeba taky něco udělá. Tak uvidíme. Děkuji za pozornost a v pondělí opět naslyšenou.